Ta výstava, říkám, že je moje první, i když není první. Už jsem tady před pár lety měla jednu výstavu, ale tam byly obrazy víceméně na zakázku. Takže tato je moje první. Jo. A je to právě to, co jsem vám chtěla vlastně říct, protože Picasso řekl hrozně hezkou věc. Řekl, že vlastně dítě, když se narodí, tak každý dítě je talentovaný, ale je velký umění a opravdový talent to potom rozvinout a udržet si to i v dospělosti. A to si prostě myslím, protože já, když jsem byla malá, tak jsem vůbec nepochybovala o tom, že bych měla dělat něco jiného, než malovat. To jsem si říkala úplně jako modlitbu každý večer, že prostě musím malovat. A je to to, co mi jde nejlíp, si myslím, protože mi to dělá hrozně velkou radost a jde mi to lehce. Jo. Ale pak jsem na to vlastně trošku zapomněla, protože jsem šla do školy a tam mi říkali, že mi jde něco jiného. A pak do práce a zase do školy. No a vlastně až když mi začaly před pár lety bolet ruce, takže jsem nemohla spát, tak jsem si uvědomila, že ty ruce nedělají to, co mají. A že se k tomu musím vrátit a musím jim dát takovou pozornost, takový prostor, který potřebují. A to je vlastně trošku poselství tady té výstavy, co bych chtěla říct, že by člověk měl prostě se projevit, jo, v jakýmkoliv oboru nebo jakýmkoliv způsobem. I třeba špatně, ale projevit se prostě, protože najde tu odvahu a najde, může znovu snít a znovu realizovat ty svý sny vlastně. Takže to je takový to, čeho se chci držet a malovat už nepřestanu. Takže jsem ráda, že jste přišli a budu strašně ráda, když mi k těm obrazům něco řeknete. Když se projevíte minimálně dneska tak, že mi řeknete, jak to na vás působí, jestli to s váma nějak rezonuje nebo vibruje, nebo něco jiného. A fakt mě to hrozně zajímá. Záleží mi na to. Takže jestli můžete, tak mi to řekněte, já potřebuji zpětnou vazbu a moc si toho vážím a předem děkuju. Takže si to užijte dneska a jeste, dokud to nesníte, tak nepůjdete domů. A děkuju, že jste přišli ještě jednou. Přivítat, když už to provedla Evička v těchto prostorách našich městských při této slavnostní příležitosti. A chtěl jsem mluvit krátce, protože vy jste mluvili dlouze a všichni už mají ten hlad. Takže bych si dovolil, aby jsme pozvedli Číše na zdar dnešní, nejenom dnešní výstavy, ale i na další dlouhé léta tvýho uměleckého zestupu. Nástupkyní tady již Pauline Bojmel, bývalý československý malíř, je známý. A no, ať to malé ti bude, že... Jenom pak jde, jo? Já bych se chtěla také připojit k těm úvodním řečem. Chtěla bych Marcelce moc poděkovat, protože obdivuhodná je nejenom její umělecká tvorba, ale také aktivní činnost s dětmi a aktivní práce pro náš divadelní soubor místní. Takže to si myslím, že slouží určitě, si zaslouží také zmínit. Takže moc krát děkuju, jsem ráda za kulturní zařízení, že tu máme výstavu, tuhle krásnou, a přeju jí hodně úspěchů, hodně návštěvníků, minimálně tak jako té první. A Marcelko, tobě všechno nejlepší, hodně zdravíčka a hodně inspirace. Děkuju, spotřebuji.